No jo. Ale Gryba neskusil sejmout kouzlem prostě. Zničit nemrtvého. Koznič. Prostě tu na něj půjdu normálně. Mečem. Tyho Torgu rozsekej tohle mumiáka. Tady se loktě bude jistit ze zadu. Sešli spěch na Torga. Ach, mumie. Učej. Jo, úspěšně zničil toho nemrtvýho Gryban. Satin se sešel takovou zlospěch na Torga. Torg utočí, takže by měl být teď 10 útoků. Jeden útok, druhý, třetí, čtvrtý. 5, 6, 7, 8, 9. No tak, to by se ale napřed musel trefit, no to je. To mě poser fakt to bylo. Vezmu kuši. Gribane s takovým kuši. Tady tomu my rozstřílíme normálně. Ne, aby si ničil kouzlem. Umě se síla kouzlu. Torg se stává nemocný. Trastrik taky nemohl něco hodit na to. Jsem ten bok. Tu bažinu, co to udělá tý mumii. Tak to nevykryl. A je po mumii. Každý člen té skupiny obdržuje 20 zkušeností. Dobrý. Po té bitvě, po tom boji, ty se sbíráváš ty předměty tvých oponentů. Jo, vypadly z nich tady ty cepy. Ty jsou, ty stojí kolem tisícovky. Tak, Gryba, nevylač mi toho Torga. Vyléčit nemoc. Čí nemoc si přeješ vyléčit Torgovu? Kaž, jsi fakt vyléčený. Zkontroluji si všechny, jsou vyléčený. Zkusím meč. Gryban si taky vem zbraň na blízko. Další mumie. Tady jsou mumie kostlivci. Vidím na ten blok, tu bažinu. Tu bažinový kouzlo nějaký. Cože, 26 ubral Gryba na jeden kostelec. A ten kostelec vyřízený. Teda se taky ubral 20 tím kouzlem každému z těch kostlivců. Ještě tohle dodělám a je to. Tak jsem musel trefit napřed. Zkušeností.
tyhle krámy, tyhle předměty nějaké. Meče beru. No, vezmu to, vezmu mi tohle obačně, že když tak ho vyhodím. Tady to brnění taky. Další kostlivci. Snad nově řídím. Sáhnul toho kostlivce, nic mu neubral prostě. I když se trefil možná jednou, ale nic mu neubral. Teda striko, 28 jim to ubral. Dobrý. Tak ještě jeden. Ty zbroje už neunesu asi stejně. Tady nechám. Tak co mi tady ještě bobíhá? To už nemá malo, aby mohl se stát kouzlo zničit nemrtvého. Jdeme na ně normálně. Postaru, zbraníma na blízko. Sil k zbraní na dálku. Trastrik je zkusí sejmout kouzlem. Už taky nemá malo. Pořádně nemám moc many. Zkusím tuhle dobrou koulu. Satín ty doplní manu Trastrikovi. Trastrikovi. Jo, vykrl jsem ty útoky. Tak, síl se trefil, trefil, dobrý. Já jsem byl jenom 7 týmovi. Gryba 8. Teď to asi kouzlí. Jedna mumie je vyřízená. Ještě tady to. Do rukovi dám luk. Luk toho sobeka. Dlouhý luk sobeka. A na něj. Takže mu mě je kouzlila. Satín odolává. Satín resist the magic. Satín odolává té magii. Jo, vypadly zase z ní cepy, dobrý. Z těch lumiáků vypadly tady ty dva cepy, beru. No, to bych naředně by musel ujíst. Musím vyházet to brnění, co jsem bral předtím. Vyhodit tady to kružkový brnění. A vezmu ten cep. Thank you.
To mi je tady ta hrobka, co to je, křížek. Proskoumám tady ty rakové. The lid of the stone coffin is pushed aside. You can see nothing but dust inside. A name is chiseled into the lid. F. Drebin. To víko té kamenné rakve je posunuto stranou, odtlačenou stranou, posunuto stranou. Ty můžeš vidět nic než prach uvnitř. Ty nemůžeš vidět nic než prach uvnitř. Ty můžeš vidět nic než prach uvnitř. Jméno je vytesané do toho víka. F. Drebin. Čistil. Čistil. Vydlabané, vytesané, šisel. Vydlabat. Vytesat, jak je vytesat? Je vytesat. Vytesat dlátem, šisel out, šisel. Tesat, šisel. Vytesat, vytesat. Je, prostě tam je vytesaný jméno do toho. Víka. Jméno je vytesané do toho víka. Dvojtečka. F. Drebin. Mhm. No to víko té kamenné rakve je odtlačeno stranou. Ty můžeš vidět nic než prach uvnitř. Jméno je vytesané do toho víka. M. Drebin. To víko té rakve, té kamenné rakve je odsunuto stranou, odtlaženou stranou. Šopnuto stranou, odtlaženou stranou. Ty můžeš vidět nic než prach uvnitř, vevnitř. Jméno je vyryté do toho víka. L. Drebin. To víko té kamenné rakve je odtlaženou stranou. Ty můžeš vidět nic než prach uvnitř. Jméno je vyryté do toho víka. C. Drebin. Engrave. Vyryt, vyryt. Takže vyryté. Engrave. Prostě ta rodinná hrobka těch drebinů. Drebin, rodinná hrobka. Drebinů, rodinná hrobka drebinů. Drebinové, rodinná hrobka drebinů. To tady za kebuly. Něco by budeme chtít asi nějakou ohledně těch drebinů. Give me the name of the pirate. Dej mi to jméno toho piráta. Mm-hmm. To kdybych věděl. Ach jo, tak zpátky. Tam je ta studobná schody od té věže, kde jsou ty obrazy. Vlastně si upíšu jména všech těch lidí na těch obrazech. Takže ty portréty ukazují ty předky lorda kancléře. Tento obraz ukazuje muže,